Informace ohledně komety 3i Atlas. NASA říká kometa, CIA říká nic neprozradíme. Jsem Nice z vesmíru. Přicházím v míru do vaší reality, udělám díru. Teprve třetí mezihvězdný objekt, prolétávající naší sluneční soustavou, který jsme byli schopni detekovat, tedy 3i Atlas. Plní titulky jak seriózních médií, tak zastánců konspiračních teorií. Chová se totiž jinak, než jak jsme od něj standardními modely o podobných objektech očekávali. Na což pravidelně upozorňuje i harvardský profesor astrofyziky Avi Loeb. Od NASA již vysvětlení a zprávu pro veřejnost máme. Ale John Greenwald, který často využívá zákona o přístupu k informacím, se nedal odbít a vyzval k odpovědi rovnou CIA jasným dotazem. Tedy jestli má nějaké vyhodnocení, reporty nebo interní komunikaci na toto téma. Standardní odpověď, pokud je výsledek na danou otázku moc rozsáhlý, ale vypadá dost jinak, než byla jejich skutečná odpověď. Takže cituji. Hned dej Najový odběr, nebo ti unesu morče! CIA nemůže ani potvrdit, ani popřít existenci či neexistenci záznamů, které by se vztahovaly k vaší žádosti. Samotná skutečnost, zda takové záznamy existují či neexistují, je v současnosti řádně utajovanou informací, neboť se týká zpravodajských zdrojů a metod. Prostě klasické, tady není nic k vidění, v klidu si můžete zpátky přepnout na výměnu manželek. A vy jim věříte? Dobrou noc. Každopádně, odpor je zbytečný. Vaše rasa bude asimilována. Tedy asi milována? Asi?